Ahoj děti. Stranu 59, nadepsanou D15, zakončíme třetím cvičením. Otvírám třetí cvičení a vidím sloupečky příkladu. Tak tohle to dáte i hned samostatně. Prosím, přerušte video, ale řešení si porovnáme. Výborně vypočítáno. Stejně jste na začátku přečetli, spočítej a napiš zadání. Kdyby tam náhodou byla nějaká kulišárna, není. No a slíbil jsem ta řešení. Tak pojďme na to. První sloupeček, a už říkám jenom výsledky, jo? 16, 18, 20, 19, 15. Máte? Bezva. Druhý sloupeček, ten byl na očítání, pozor. 11, 10, 14, 13, 10, výborně. Třetí sloupeček. 13, 16, 17, 20, 18. Fajn. A ještě čtvrtý zase na odčítání. 13, 1, 11, 10, 11. Tak máme zkontrolováno. A já ještě mě něco napadá. Hele, jak jste si pomohli, nebo mohli jste si pomoci v tomhletom příkladu? 12 plus 4. Mhm. Příkladem do 10. 2 plus 4 rovná se 6. Takže 12 plus 4 rovná se tam máte 16. A víte, že vám tenhle ten jednoduchý příklad 2 plus 4 může pomoct ještě dál. A co takhle? No, 22 plus 4. Kolik pak by to bylo? Jo, že to víte, 26. No, tak dobře, tak 52 plus 4. Kolik to je? Všichni jste řekli 56, tak já ještě něco těžšího. 72 plus 4. 76. Vy, že jste prvňáci, tak to teda ne, tohle jsou příklady do druhé třídy. Takže vidíte, co vám může pomoci jednoduchý příklad 2 plus 4. A že to zkusíme ještě na odčítání, tak fajn. Tady máme příklad 15 minus 4, co vám mohlo pomoci? 5 minus 4 rovná se 1, takže 15 minus 4 rovná se 11, tak a pojedeme.

No, tak vidíte, co všechno umíte. No a to jste na konci první třídy, nebo spíš na konci třetího dílu Matýskovy matematiky. No a ve čtvrtém, v pátém díle se tohle to naučíte ještě rychleji. A nebo to vlastně umí, už umíte teď?